někdy připravuje večeře? Nebo svačina s tým? To je brzo, to nebude to. Ty tím všem někam jenom. Že se může být svačina stády. A nevím, košíčky hezký. A tam to bude dobrý. No, potom postoupíme dál. Tam mají nějaký velký něco, tam nějaký něco velkýho. No a odejdeme zase na znovu.